Dobrý letní podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. A jako každé pondělí, pokud nejsou výjimky, je tady pořád nad dopisy posluchačů s interakcí, tedy pořád, na kterém se podílíte i vy. Já bych se dneska chtěl zmínit trošičku podrobněji o tom soudu, co proběhl minulý týden. Já jsem velmi zvažoval, zdali tam vůbec mám jet, protože jsem říkal, že nejsem zvědav na další politickou frašku v podání soudu. Bylo mi ale vysvětleno, že by to bylo neuctivé vůči našim příznivcům, kteří se tam sešli a se kterými jsem se tam bavil. A já jsem uznal, že to ti, kteří mi tvrdili, že tam musím, takže měli pravdu, protože opravdu tam přišli naši příznivci, i když ten sálek byl jako obvykle velmi a velmi malý. Já jsem se ptal potom lidí, co tam znali ten provoz, já nebudu říkat, o koho se jedná, aby z toho neměli průšvih, a oni mi řekli, že tam je sál, velký sál v přízemí, z okna jsme ho viděli do oken toho velkého sálu a dokonce jsem se dozvěděl, že ti, kdo sledovali kdysi eh, seriál 30 případů Majora Zemana, tak si jistě pamatují na ten soud, který se tam konal eh, s tím Zemanem po tom, tom 60. roce, jak tam bylo plno lidí, a ještě tam byla nahoře ta galerie. To, byl, to bylo filmované přesně v tom sálu, který tam dole je. To znamená, že u městského soudu je velký sál zhruba pro 200 lidí plus galerie, a nebo jestli to součástí galerie, nevím, ale velký sál. A úmyslně se tyto politické procesy konají v těch sálech, kde se vejde 20 lidí a víc ani ťuk. Oni se totiž bojí. A když se konal ten náš soud, tak to bylo hned potom, co tam byl ten soud, jak tam udělala Petrková to divadlo, jak sebou třískla na zemi, jakože vomdela, ale na zemi si nahrávala, a to jsem viděl na videu z jiných telefonů, na zemi si nahrávala, než ji odvezí do nemocnice, tak si nahrávala selfíčko, selfíčko, to znamená, že to bylo, že to bylo nahrané. Víte, já bojuji proti tomuhle tomu režimu, který nepovažuji za pročeský, pro národní, ale takové extempore, já jsem byl rád, že to u nás proběhlo důstojně a v klidu, že jsme tam se chovali všichni, včetně našich příznivců, příznivců Pepíka Skály i příznivců eh, Jiřího Václavíka, že se chovali důstojně. Co tam bylo s podivem? Jeden z prvních, který tam čekal asi hodinu před začátkem, byl jeden známý námořní kapitán, který tady taky vystupoval, ale chce zůstat zatím mimo a vůbec netušil, že se tam musí přihlásit, aby dostal jakousi vstupenku. Takže on tam byl jeden z prvních, tohle tomu nikdo neřekl. A on se tam samozřejmě potom nedostal, protože ti lidé, kteří to věděli, tak si tam ty stupenky jakési, takové cedulky, uh, obstarali. Takže pak se tam chtěl dostat, když se tam jedno místo uvolnilo. Já jsem ho viděl mezi dveřmi, ale nepodařilo ta ochrana, koho tam nepustila. I když jsem ho slyšel s těmi otevřenými dveřmi, že říká, že se tam postaví a bude stát, nepustili ho. A to přijel z poměrně velké dálky, no tak. On ví, o koho se jedná, na tu dálku ho zdravím a jsem rád, že jsem si s ním popovídal, jako jsem si popovídal s dalšími a dalšími. V první řadě jsem si tam hodně povídal, no s kým jiným, kromě nás obviněných s Kateřinou, s Katarínou Janou Benke, no a s Lenkou Procházkou, s kterou jsme potom seděli seděli v hospodě. Bylo to, byla to opravdu fraška. Za prvé jsme tam nesměli mluvit. Tam se jednalo o procedurální chyby. Všichni tři obhájci byli skvělí. Všichni tři tvrdili jedno a to též, každý různou formou, že ten první soud, soud první instance, neproběhl podle běžných právních regulí, a to tím, že nám samosouce Hibner, v rozporu s římským právem, ze kterého vychází i současné české právo, nepovolil žádnou, žádný důkaz a doklad toho, co jsme v tom pořadu před pomalu třemi lety říkali. A, a, že co, to, to, a co by znamenalo jiný pohled na, na ten případ. Nedovolil. Tenhle ten soud to taky neuznal. To znamená, že to bylo předem připravený, my jsme byli předem odsouzení, bylo to, bylo to naprostá, ale naprostá fraška. Právníci poukazovali na další, další rozpory ve výpovědi a v zápise, což je také nepřípustné. Protože ty výpovědi, my jsme si nahrávali u všech těch předešlých soudů, u obou předešlých soudů. Tak jsme je nahrávali a porovnávali se zápisy. No, bylo to nesprávné, nezákonné, a je bylo vidět, že to je na rozkaz. Ještě jeden poznatek z toho, z toho jednání. Byli tam tentokrát tam byl senát. Byla tam předsedkyně Senátu Chaloupková a přísedníci byli také právníci, doktori Judr, tedy doktori práva, jakási paní Benešová a Kašík. Teď nevím, jestli kasík nebo Kašík, myslím, že Kašík. A když se četl rozsudek, pak se ještě vrátím k další jedné věci. Když se četl rozsudek, tak paní předsedkyně, která ho četla, tak mně připadalo, Jakože to čte takovým omlouvacím tónem. Bylo vidět, že jí to nesedí, že to dělá na příkaz. Ta souseda, přísedící právnička Benešová, tak ta se při čtení rozsudku dívala do, do, do stolu, a pan přísedící doktor Kašík, jakmile se začal číst rozsudek, tak si přikryl rukou oči, sklopil hlavu ke zdece stolu. A po celou dobu čtení rozsudku se nepohnul a to ruku z očí nedal. Zřejmě se na nás nechtěl dívat. Stejně tak jako přísedící doktorka Benešová, která měla hlavu taky sklopenou. Máme to nafocené konec konců, tam lidi si je nafotili. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho jedna věc. Pani státní zástupkyně, samozřejmě opakovala všechny ty nesmysle, jakože od 90. roku je historie jednoznačně daná. To, co bylo před 90. rokem minulého století, neexistuje. Všechny důkazy, které byly v náš prospěch, neexistují. Všechno se bere jenom po změně směřování této země o změně režimu. To opakovali a proto potvrdili osmiměsíční 8 8 rozsudek. A jedna věc, kterou udělali, že ten soudce Hibner nám dal tu podmíněnou dobu pět let, což je naprostý maximum při podmínce. No a tohle to paní státní zástupkyně, protože to bylo asi do nebe volající, tak to snížila na obvyklých 18 měsíců, tedy na roka půl. A teď taková perlička. Když tam vystupovali naši obhájci, tak tam vystupovali velmi logicky. Obhájce Svobodného rádia a můj pan doktor Jilk, Jilk byl velice stručný, velice úderný, velice jasný. Stejně tak pan doktor Turek, obhájce Jiřího Václavíka. Pan obhájce Josefa Skály pan doktor Bruna opět udělal z, ze soudců a ze státní zástupkyně kašpary. Udělal přednášku, jak má vypadat právo a jak nevypadá právo. Ze skála si potom vzal ještě jednoho obhájce, druhého, Karola Hrádelů, a ten v podstatě měl velmi těžkou roli, protože ten do toho spadnul jako pilát do kréda. Seznámil se se spisem, samozřejmě, ale ty podrobnosti z toho prvního stání samozřejmě mít nemohl. Ovšem, co se stalo? My, když jsme tam přišli, tak jsem koukal na program tého, toho soudu v té místnosti, co jsme byli my, a tam už v půl jedenácté byl další soud. To znamená, že na náš soud měla ta soudkyně nebo předsedkyně soudu hodinu a čtvrt. Od čtvrt na deset do půl jedenácté. Pak následoval další případ. Jakmile jsem to přečetl, tak jsem věděl, dopředu jsem věděl, že to je odsouzené, že to je jasné. Rozsudek už je připravený, rozsudek je napsaný, bude to velmi krátké. Tím, že mluvili čtyři obhájci, přičemž pan doktor Bruna, když tam dělal skvělou přednášku o právu a o tom, co bylo všechno porušené, a pan doktor Hrádela, protože jak pan obhájce náš, pan doktor Jilk, tak i pan obhájce pana Václavíka Turek byli úderní, přesní, ale krátcí. Ale tito dva byli velmi dlouzí. No a samozřejmě se přetáhl čas. Na Češ, paní předsedkyně, nám v těch popůl jedenácté, to bylo nějak, nebo v jedenáct hodin, já si to přesně nepamatuju, Zpředušila soud do jedné hodiny, protože musí udělat ten další případ, protože už ti lidé čekali na ten další případ venku. Tak jsme šli teda někam přisednout a tehdy Lenka říká procházková mě a Josefu Skálovi, jestli ten soud zruší rozsudek a vrátí případ k prvnímu soudu, tak jdeme na šampáňo. Tak to jdeme oslavit. Protože se domnívám, říkala Lenka, že to tak dopadne. Já jsem říkal, ne, ne. Lenko, dopadne to tak, a říkal jsem to i Pepovi Skálovi, že nám ponechají 8 měsíců, ale sníží nám podmínku, dobu trvání podmínky z pěti let na 18 měsíců. A kdybych se vsázel, jakože se nikdy v životě nevsázím, tak bych se na to vsadil. Přesně tak, jak jsem předpovídal, tak to dopadlo naprosto přesně. Takže, kdyby bývala paní soudkyně vydržela deset minut, maximálně čtvrt hodinky, tak ten rozsudek mohla přečíst a my jsme se k tomu mohli krátce vyjádřit a mohli jsme jet z domu. Ne, my jsme tam museli čekat do jedné hodiny. My jsme nesměli hovořit. Jezevská tam chtěl udělat, uh, udělat přednášku nějakou, nebo nějakou řeč měl připravenou, nesměli. Ona to říkala hned ze začátku, že obžalovaní, já jsem úplně slyšel uh, soud ze Švejka uh, obvinit o uh, odsouzení, místo obžalovaní, úplně mi to tak evokovalo, tak uh, že mají jenom krátkou možnost vyjádřit se k rozsudku. A protože se to tam bere podle podle a becery, no, tak jsem byl první na řadě. A už předem mi říkal pan obhájce, abych tam nemluvil dlouho, že ona by mi vzala slovo. Takže jsem tam prohlásil, teď to zopakuju, že při konání prvního soudu, první instance, tedy soudu první instance, obvodního soudu, jsem prohlásil, že to je politický proces a rozsudek, mi dal za pravdu. Jednáním tohoto soudu mi můj postoj pouze potvrdilo. Jednalo se o politický proces, o nic víc. A když tam mluvila ta státní zástupkyně, která opravdu bylo příšerného, co mluvila o té historii, ona nevěděla nic tak jsem se vyjádřil k vystoupení, jsem řekl k vystoupení státní, paní státní zástupkyně, řeknu jedno slovo. O sankt, nebo jednu větu. O sancta simplicitas. O ty svatá prostoto. Protože to byla poslední slova mistra Jana Husa, když už hořel na kostnické hranici a viděl, dokud ještě byl schopen vnímat, jak tam stará žena, přesně ta, za kterou on proti, proti žravé církvi za ní bojoval, tak mu tam nesla o teb dřeva, aby lépe hořel. Takže jeho poslední znova byla o ty svatá prostoto. A samozřejmě, jak pan Šifrín, tedy Václavík, tak Josef nesou nesouhlasili s rozsudkem, ale nic jsme tam jako říkat nemohli. Takže žádosti obhájců, aby proces byl opakován, byl vrácen a opakován přesně podle práva, tedy se všemi námi navrhovanými důkazy v náš prospěch, se nekonalo. Nic se nekonalo. Takže, vážení přátelé, byla to přesně to, co jsem očekával předem připravená vražka, kde bylo o vině a trestu předem rozhodnuto. Takže od minulé středy jsem nejen já, ale i Josef Skála a Jiří Václavík jsme zařazeni do kategorie zločinců, protože jsme trestaní a budeme mít zápis i v trestním rejstříku, že jsme zločinci. To znamená, že kdyby člověk, my jsme teda ve věku, kdy tedy já i Josef Skála, kdy už asi nebudeme žádné dotazníky dělat kvůli práci a ničemu jinému dělat, ale všude tam, kde se bude vyžadovat vyjádření stresného trestného tak my tam budeme vedeni jako zločinci, jako odsouzení zločinci. Jenom proto, že jsme se bavili o 80 let staré, akademicky 80 let staré historické události, přičemž jsme ani jeden z nás, ani v jednom slovně, slově, nespochybnili genocidium. Nespochybnili zrůdnost toho, co se stalo v Katyni, ale Pochybovali jsme o tom, že se ta událost nemusela stát tak, jak nám ji současná historie vypoví, vypráví. Za to jsme zařazeni mezi Zločince. Takže my jsme se tam domhodli, vážení posluchači, na tom, že se budeme dovolávat k nejvyššímu správnímu soudu. To dovolání bude, se už nebude řešit. Vůbec se nebude řešit důvod našeho odsouzení. Bude se řešit právní postup, právní postup obou soudů. Jsem zvědav, jak to tam dopadne. A má to jeden háček. I nejvyšší soud je poplatný současnému režimu, protože ten současný režim, mostní tohoto režimu současného, jmenují do předsedy nejvyššího soudu toho svého kandidáta. A teď jsme u toho jádra pudla. Pokud ten soud, zaprvé to stojí, už jenom když se tam dovoláme, tak to stojí peníze. Stojí to snad 10 000 korun jako, jako vstupní poplatek. A když nás ten soud neosvobodí, když nepřizná, že se v našem případě nejednalo o čistě právní soudní postup podle práva, tak to bude stát další peníze, plus tedy nemalé peníze advokátům. A teď jsme u problému. Já vám musím všem velmi poděkovat, že za ty dva soudy, oni byly tři ty soudy, tak jste nám posílali peníze, děkujeme moc, protože už do dnešní doby jsme za právníky zaplatili víc než 130 tisíc korun. No a jako důchodci bychom je Těžko dávali dohromady. Takže, ještě jsem zapomněl, že byl odsouzen i Svobodné rádio. To znamená, že jakmile dostaneme písemné vyrozumění rozsudku, zatím ještě nepřišlo, nevím, jestli přijde, jestli je na našich, na ty datové schránce, to se dovíme zítra, protože se vrátí Sonja, já tam ne neumím chodit do toho. Tak my musíme potom do dvou dnů zveřejnit celý rozsudek toho prvního soudu to znamená asi těch 20 nebo 25 stran rozsudku. A protože ty kapacita těch našich stránek to ne, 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 nepobere, takže se to bude muset zadat tomu těm, těm ajťákům, co nám dělají stránky, a bude se to muset udělat tak, že se tam objeví první strana toho rozsudku a bude se moci rolovat, rolovat, až se dočte, kdo bude mít zájem, celý ten rozsudek. Jinak se to udělat nedá. A to tam bude muset vyset od doručení rozsudku 90 dní. My to tam klidně necháme, protože my jsme ten rozsudek už stejně zveřejnili tady v Féteru. Tak, to je asi tak všechno o tom, o tom soudu, který opravdu, říkám, kdyby a měli pravdu, jak právník náš obhájce, tak Sonja který kteří mi říkali, na tam k tomu soudu musíš, protože si to ti lidé zaslouží, tak už tam přímo jsme dostali na, další soud, jsme dostali od jednoho pána, kterému moc krát děkuju, jsme dostali peníze na, na, na právníky. Dneska byl u mě přímo doma další náš posluchač, nemám povolení ho jmenovat, přivezl osobně nějaké peníze na právníky. Takže pokud byste měli na to. V současné době je to velmi těžký, já vím, nikdo to nemáme lehký, tak my budeme muset zaplatit právníky na to dovolání a zaplatit i ty, ten, ten soud. A to není ještě všechno. Pokud i ten soud neuzná, že nám bylo porušeno právo, a my jsme se všemi třemi právníky nebo čtyřmi právníky stoprocentně přesvědčení, že bylo porušeno právo, tak se budeme obracet na ústavní soud s žádostí o přeskoumání porušení ústavy oběma soudy. A to základní listiny práv a svobod i článku 17 ústavy, a to je o svobodě slova. My jsme tam, nebo naši právníci tam citovali doslova Znění toho článku listiny práva, svoboda a ústavy, kde se jasně píše, že se nesmí trestat jakýkoliv jiný názor, jakoukoliv formou, písemnou, elektronickou, filmovou, žádnou, pokud nebyl spáchán trestný čin. A to tady nebyl. Proto oni tam dali to genocidium. A zase jsme u toho, jak jsou jak jsou vynalézaví. Oni vždycky vymyslí nějaký trestný čin, který je tak gumový, že se dá navlíknout na všecko. No a podle toho ty nepohodlný souděj a odsouděj. Tak a teďka jednu věc vám řeknu, vážení posluchači. Já už jsem poměrně starý chlap, Táhneme mi na 75, síly ubývají, elán ubývá a nebýt tohoto soudu, tak už jsem tu svoji aktivitu tady v rádiu, v Svobodném rádiu, trochu omezil, protože je to přece jenom už velmi namáhavé. Aspoň pro mě a v mých letech. Díky tomu, nebo zásluhou toho, tohoto soudu, jsem si řekl, že v žádném případě, protože by to vypadalo, jako že se jim podařilo mi zavřít hubu a to se jim nepodaří. Takže, budu vysílat dál, jako jsem vysílal. Já se přemůžu, doufám, že to srdce vydrží, ale... Pokud bych najednou umlkl, vážení přátelé, tak jsem, a to je taky možnost, vlítne urna, vyrazej dveře, zničej, co můžou, odvlečou mě do vazby a tam mě můžou bez soudu držet dva roky jenom proto, že i přes rozsudek pokračuju v trestné činnosti. Já teda nechápu, čím je to trestná činnost, když jsme byli odsouzeni za nějaký podpí, Genocidium, pod popírání genocidia, když to není pravda. Nicméně oni si můžou vymyslet všechno. Takže kdybych zmrknul, tak jsem ve vězení. No a vzhledem k tomu, že mě tam, jak jsem se dozvěděl, já jsem si myslel, že mě tam můžou držet rok. Pak jsem se dozvěděl, že až dva roky. Samozřejmě, soud rozhodne o, o, o vazbě. Policajti vás můžou držet 48 hodin. Pak to jde k soudu trestnímu a ten rozhodne, že že budete v ty vazbě na neomezenou dlouhou dobu. Tak pokud by se tohleto stalo, tak je to v mém případě pravděpodobně na doživotí. Tak jenom to hmm, musím dát na vědomí, co mě taky tady hrozí. Ono to je velice snadné eh, říkat, my se nedáme, my to. Ale nám, co hrozí toto nebezpečí, tak my to máme o to těšit. Takže to by bylo jenom k tomu soudu a teď k dalším věcem. Já jsem byl, vážení přátelé, já jsem byl totálně šokován ze dvou případů. Na den dětí přijal jejich prezident Petr nebo Pavel, ať je jedno je, tak přijal děti. Mezi nimi přijal i ukrajinskou holčičku, nějaký děvče, nevím jí bylo let, na kterou ostatní děti plivaly. A já jsem se dneska dozvěděl, dočetl, proč na ní plivali. Ono totiž, byly ty děti, včetně té ukrajinky malé, byly na Českém hradě a zámku nějakým. Jezdili, jak ty děti jezdí na hrady zámky. A tam byla řeč o nějaké české historii a ona tam začala provolávat na celé kolo sláva Ukrajině. Těm dětem se to nelíbilo, tak na ní plivli. Za to jí přijal prezident Petr nebo Pavel jejich, za to byla na hradě chudinka malá. Proč nebyli na hradě příbuzní kluka, 23-letého kluka, který ho v Brně zabil Ukrajinec? Proč je tam nezavolal jejich prezident? No, protože se to nehodí do krámu. A další věc jsem se dočetl. Představte si, řeknu jenom to, co jsem dočetl, nevím podrobnosti. Přišla nějaká parta lidí českých do nějaké hospody, kde byla ukrajinská čišnice. Byla to česká hospoda. Asi se tam zřejmě dostali do nějakého rozporu nebo co, to tam nebylo popisováno, ale ta Ukrajinka šla za vedoucí té provozovny a řekla jí, že tam ty Češi hajlujou. Pani, co to psala, říkala, že nikoho z nás by to ani nenapadlo. Ona si to vymyslela. A ta podělaná vedoucí ty provozovny, ty hospody, na ty lidi zavolala policajty. Chápete ten stav věci? Cizinka si něco vymyslí a policajti trestají české lidi za něco, vyslýchají a vyšetřují, co nikdy neudělali. To je ta ukrajinizace Česka před kterou jsme varovali. Přesně to je ono. Umíte si představit, že byste totéž udělali na Ukrajině, ubili by vás. Ubili. V komentářích se divili u té holčičky, teď se vracím k tomu prezidentovi jejich, Petru nebo Pavlovi, tak se divili, že to zvedlo takový odpor u lidí a že je tady taková nechuť k Ukrajincům. Já vám řeknu, co jsem viděl potom dál. Viděl jsem video, které udělal některý Čech, poslal to na, na, na internet a mě, ke mně se to náhodou dostalo, kde byly vidět rozbité města Ukrajiny po té válce. A byl tam potom, byly tam potom fotky mladých Ukrajinců tady u nás v drahých autech, jak se tady projíždějí po naší zemi pobírají závdávky a nemalé a nejdou boj a mají plnou, plnou pusu Ukrajiny. Sláva Ukrajině. Velký vlastenci. Těch mladých mužů tady je prej mezi 250 až 300 tisíci. Nevím, co je na tom pravdy. Já je nepočítal. Ale vidím jich hodně, když jedu přes Prahu. Jak to, když jsou takový vlastenci? Tam bylo napsáno, že nebojují za svoji milovanou vlast, že při prvních výstřelech utekli. To se nestydí, že jsou vlastenci a utíkají ze své vlasti a nechají na pospas nepříteli? Proč se toto neřeší? Takže to byly jenom takové postřehy. A teď poslední věc. Četl jsem, že už ještě dneska 12. začíná to cvičení největší cvičení NATO v historii, to Air Defender, a už jsem četl takové glosy, že už dávno předtím, když nalítali špionážní letadla, to Avaxi a další takový, těsně k hranici Ruské federace, tak se strašně rozčilovali, že proti ním vystartovali ruská letadla. Já se ohromně bojím, vážení přátelé, že toto cvičení, nemusí skončit dobře. Moc bych si přál, abych svůj život dožil bez toho, aby mi na hlavu padaly bomby. V lepším případě klasické, v horším případě jaderné. Ale hrozně se toho bojím. A děkuji zase onomu zmiňovanému námořnímu kapitánu, že mi poslal video z Plzně, to dostalo od někoho, nějakého spolužáka, protože on nebydlí v Plzni, kde tam byly vidět vlak plný tanků s německými výsostnými znaky. Ty německé výsostné znaky, a to je zajímavé vážení, oni jsou úplně podobné těm nacistickým, jak, jak měli Wehrmacht a ASS zbraně, těm nacistickým. Jenom nemají to, nejsou tak, tak členěné, jako byli oni, nejsou tak je tam míň těch čár, ale jinak je to stejný trámový, se tomu říká kříž. A já, když jsem viděl ty naložené vlaky těmi tanky, obrněnými transportéry, samohybnými děly, které tam na tom na, natočili, jak to jede ze západu na Ukrajinu, tak jsem si říkal, už jednou tam takové tanky s těmi kříži jezdili. Pak vyhráli bitvu u Kurska. Ty tanky s těmi kříží a hnali ty Rusy za sebou až do Berlína. Tak jsem zvědavý, jak dopadnou tyhle tanky. A ze slov náčelníka generálního štábu a z tiskové konference generálního štábu, kde hovořil někdo jiný, ale jméno si nepamatuju, nebyl to řehka, ale zaznělo to stejný, že už pravděpodobně bude nezbytné, a to zaznělo i ze sídla NATO, že na Ukrajinu budou muset chodit vojáci z členských států na to bojovat. A ten člověk, který nevím, nebyl to, nebyl to byl to někdo jiný, prohlásil, že by si to sice nepřál, ale v případě vypuknutí války mezi Ruskou federací a státy NATO, kde doslova bude Česká republika od první vteřiny v ostré válce. A pak tam budou muset chodit naši vojáci. Na Slovensku už jich strašně desítek tisíc oznámilo, že mají jiný mobilizační zákon než my, že na tu mobilizaci nepůjdou. Já jsem zvědav, jak, to bude, se jak se to bude vyvíjet dál. Znovu říkám, já jsem proti jakékoliv válce. Byl jsem proti humanitárnímu bombardování z Jugoslávie. Byl jsem proti válce v zálivu. Byl jsem proti jakékoliv válce, kam se vměšovali v cizí státy, kterým do té války nic nebylo. Sýrie, Irák, Kuwait, teď Ukrajina. Proti každé válce jsem. Protože v té válce umírají lidi. Lidi, kteří proti sobě, oni se zabíjejí navzájem. Nikdy se neviděli, neznají se, nic proti sobě nemají. Kdyby na místo té frontové linie na obou stranách se sešli někde v hospodě, navíc když hovoří stejnou řečí, tak se třeba spolu dají panáka a tady se zabíjejí. Je to, opravdu je to neštěstí. A splněný sen pruských militaristů, kteří se modlili, dokud byli živi, aby se začali slovani, kterých se bojejí a nenávidějí slovany, anglosasové a germáni, aby se začali mezi sebou vybíjet. A máme to tady. Takže mám dneska vypuklo to cvičení Defender. Tady na Kladensku žádná letadla nelítají, tady máme klid. Jsem zvědav, jak aspoň podle informací by mělo i letadlo z turisty, kteří se vracejí z Tenerife na Ruzin dneska v noci, tak podle informací té letecké společnosti by to letadlo mělo přistát normálně, což bych byl rád a vím, jak se to bude vyvíjet. Každopádně, vážení přátelé, já jsem zásadně proti každé válce. A je mi nesmírně líto lidí, na obou stranách toho konfliktu. Na Donbasu stejně jako u Oděsi, v Podněstří stejně jako u Kieva. Protože všude tam, kde se bojuje, umírají nevinní lidé, umírají děti. A já se domnívám, že to je to nejhorší, co lidstvo mohlo vymyslet války. Takže to je asi všechno. A teď bych si dovolil, vážení posluchači, přečíst výzvu biskupského, teda biskupu a patriarchy, byzantského patriarchátu všem biskupům Evropy. Jmenuje se to Biskupové Evropy prohlédněte a povstaňte. Vážení biskupové Evropy, hlavní problém, před kterým církev stojí, je synodální LBD, LB, LBTQ cesta. Co řekl kardinán Miller o německé synodální cestě, kterou nazval sektou? Německá synodální sekta je diametrálním protikladem katolického vyznání víry. Přivede křesťanství v Německu k tomu, že se vypaří. Vidíme tam vystoupení milionů z církve, a také od křesťanství zůstávajících katolíků. Vážení biskupové Itálie, Španělska, Francie a jiných evropských států, to, že křesťanství se vypaří, platí i pro vaše národy, pokud nebudete konat pokání a pokud se v této historické době vy jako biskupové nepostavíte proti současným věroučným a morálním herezím. Tato německá synodální cesta je precedentem pro celocírkevní synodální cestu. Kardinál Miller ukazuje na zhoubné ovoce a dále říká, celé to nastolení německo-katolické ekleziologie je falešné a sebevražedné. Uvědomujete si ta slova? Falešné a sebevražedné. Kardinál Miller reagoval i na kontinua, kontinentální synodální setkání v Praze. Kontinentální fázi synody v Praze využili, jak se očekávalo, protagonisti německého alternativního katolicismu. Zúčastnil se ho totiž i hlavní propagátor německé synodální cesty, biskup Betzing. Na evropském setkání v Praze se mlčením schválilo absurdum belgického dokumentu ten 20. září 2022 schválil obřad žehnání sňatků homosexuálních, lesbických a kvír párů. Citace z dokumentu. Bože, otče, učí jejich vzájemný sňatek dvou sodomitů, lezeb, kvěrů, pevným a věrným. A tím společná láska přináší radost a službu našemu, tedy církevnímu společenství. Biskup Bony se pochubil, že k tomuto kroku dostali doporučení z Vatikánu. Neplatný papež jim při návštěvě ad Límina ad limina v listopadu 2022 řekl: Pokračujte moudře a v jednotě. A Bony dodal: A my se o to vždy snažíme. Vážení biskupové, víte, co to, co to jsou queer páry? Představte si, že do pražské katedrály, Přivede nějaká osoba kozu a požádá arcibiskupa Grubnera, aby jejich kvír páru udělil nyní manželské požehnání. Za chvíli by přivedl někdo jiný na opráce svini či osla. V belgickém ženacím obřadu i kvír páru je církevně schválená modlitba, která samozřejmě po setkání ve Vatikánu bude dána jako závazná v celé. Post synodální církvy. Takže pokud koza zamečí, sňatek je uzavřen. Pokud svině zachrochtá, sňatek je potvrzen. Pokud osel zahýká, pseudosvátost je spečetěna. Když se v neděli tyto kvír páry zúčastní například v Pražské katedrále církevního společenství, to bude sice radost, jak říká dokument, ale spojena s neobvyklou aromatickou vůní. Realizovat dnes dokument Biskupské konference Belgie, za kterým stojí i německá biskupská konference, je ztrátou rozumu, ztrátou svědomí a zradou Boha i jeho přikázání. Jaký byl smysl všech těchto kontinentálních setkání? Úskočně legalizovat v církvi nejhrubší formu amorálnosti, která protiřečí samotné podstatě církve. Přímo před ní varuje trestem časného, ale i věčného ojně. Juda 7. Je tam prosazovaná vzpoura proti Bohu, zamaskovaná náboženskými frázemi a pozitivními pojmy. Kardinál Miller o biskupech, kteří tuto amorálnost prosazují, řekl, nejsou věrnými služebníky božího slova. Jsou to spíš zástupci transhumanistické lobby. Proto na sebe stáhli boží anatému dle Galským 1, 8 i 9 i církevní exkomunikaci látaje senten sentencie to, že dotyční nerespektují své vyloučení na realitě anatémy, nic nemění. Zákeřní synodální systém sleduje zneužití biskupských konferencí k autogenocídě církve. Stačí, aby v konkrétní biskupské konferenci měli předseda, měl předseda ještě jednoho stoupence synodální sebevraždy a oni dva jsou schopni drza a cynicky vystupovat jménem všech biskupů. Kvůli těmto dvěma zrádcům Krista pak celý národ padá. Kdo z biskupů by se jim zepřel, tomu pro, pohrozí trestem za neposlušnost svatému otci. Dnes vybujela Hereze papilátria. Úcta svatým se nazývá důlie, úcta k Matce Boží hyperdůlie a úcta k Bozu látrie. Uctívat papeže víc než Boha, a dokonce proti Bohu je hereze papalátrie. Ono to je dlouhé, já přeštu jenom závěr. Vážení biskupové Evropy, to, co to uvádíme, nejsou žerty. Ani přehnané odsuzování. To je realita, do které jste postaveni. Uvědomte si, že každý biskup je kompetentní k tomu, aby odmítl synodální cestu, která protiřečí ve své podstatě základním pravdám katolického učení. Je velmi potřebné, abyste usilovali o to, aby vaše biskupská konference nebyla nástrojem prosazení duchovní sebevraždy. Proto co nejdřív vytvořte vzájemnou jednotu v odporu proti synodální LGBTQ cestě. Stanete se tak nástrojem záchrany církve ve vašem národě. Modlete se, pouzluzujte se, buďte v jednotě, jednejte moudře a statečně. Bůh vám svěřil autoritu v této těžké době, ne k tomu, abyste ji zneužili ke vzpouře proti němu, ale naopak, abyste zůstali věrni jeho učení i jeho zákonům a přikázáním. Odměnou za vaši věrnost vám bude věčná spása, v opačném případě její ztráta. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a metoděj, a Timotej, biskupové, sekretáři. Tak vážení, já jsem to přečet ve zkratce, ono to je další, protože se domnívám, že za mnoho z našich posluchačů hovoří biskupové i tedy za nás, kteří nejsme věřící. Já to opakuju furt, nebo pořád, já nejsem věřící, ale biskupů, metodě a timoteje a otce patriarchy tedy Eliáše si vážím, i když jsem patriarchu Eliáše nikdy v životě neviděl, i když jsme tam už několik no, už, už, už byli u nich, takže jsem ho nikdy neviděl, ale vážím si ho za jeho postoje. Takže já jsem přesvědčen o tom, že mluví i za nás nevěřící, aspoň za mě ano, tak Vážení, to bylo asi vše, co jsem vám chtěl, chtěl, dneska říci. A teď přistoupím k obvyklému. Podíváme se na vaše SMSky. No a po přestávce, protože už se mi úplně lepí rty k sobě, potřebuji se napít, tak po přestávce můžete jí volat samozřejmě. Ale můžete volat i teď na telefon 7, 731 720 756, Máme ještě 11 minut do konce, do přestávky, tak můžete i volat. Tak. E, prvně jsem zka. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Chtěl bych vám moc poděkovat za váš velmi obsáhlý pořad nejstarší říše světa a za čtení knížky o Titaniku. A chtěl bych se zeptat, jestli byste nám mohl přiblížit téma, které nás čeká už tuto neděli. Vás věrný posluchač Tomáš Štefl z Jindřichova Hradce. E, ano. Už teď pracuji na první části dalšího cyklu, který se bude jmenovat Námořní objevy a mořeplavci. Budu se zabývat nejprve námořními objevy jako v globálu od, od nejstarších, co jsou dochované, a potom v tom pozdním středověku a. Pak se budu věnovat nejdůležitějším mořeplavcům. Každému z nich se budu věnovat. Ono těch významných mořeplavců je asi přes 300. Nebudu dělat všech 300, to by to byl zase nekonečný seriál, ale ty nejvýznamnější přiblížím, protože jsem přesvědčen o tom, že některá jména významných mořeplavců vůbec nevíte anebo neznáte, protože se o nich moc nehovoří. Já vzpomenu třeba Vitus Bering. Víte, že tam je Beringová úžina, ale proč, co, jak tam, to se už neví. Takže o tom to bude od neděle. Říkám, teď na tom současné době pracuju na, tom první, na té první části a počítám s tím, že ten cyklus nebude určitě nebude tak dlouhý jako ten cyklus nejstarší říše světa. A to ještě jsem nebral všechny významné říše, protože ten těch bylo hrozně moc. Ale ono i to námořnictví je velmi zajímavý. No a co se týče toho čtení knížky Mnoše Hubáčka, Titanic, Ono to vyšlo, proto to můžu číst v už neexistujícím vydavatelství před rokem 1989, takže to vydavatelství už tam není. A v té době to bylo, řekl bych, nejpodrobnější a nejpodstatnější líčení katastrofy Titaniku, kdy byla veliká, veliká část té knihy, řekl bych, největší část knihy, Věnována výpovědím, rozporům a vším, co se týkalo kolem té katastrofy. No, a mám tady potom připravenou, až to dočtu, ona ta knižka je velice obsáhlá, ta se bude šíst dlouho. Tak tady mám další, potom velmi zajímavou knížku od stejného autora, a to se jmenuje Válka v Pacifiku. Takže to bude zase z druhé strany to, budou, to bude vyprávění a fakta, hlavně té faktologie taky o válce mezi Spojenými státy a Japonskem. Takže asi takhle. Tak teď je mu telefoná. Musím, musím, si vzít. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, z ze Slovenska. Chcel bych vám vyjádřit podporu ohľadom toho súdne, absurdného súdneho procesu, cez ktorý musíte všetci treba prechádzať. Veľmi, veľmi vám držím palce. Ale je to v podstate také isté, ako keď na Slovensku stíhajú na ľudí za to, že na tlačových konferenciách povedali niečo o trestnom čine, daňového podvodu iného človeka. Je to také isté, ako keby som s teraz začal rozoberať uh, e, um, vraždu Kennedyho. Uh, je, Já. je po 90. rokoch uh, už ako nemôžeme teraz pochybovať o tom, že, či sa to stalo tak, ako to oficiálne tvrdia alebo netvrdia. A že ste odsúdení, strašne a to mrzí. Zas na druhou stranu, my tu máme špeciálneho prokurátora, pána Lipšica, ano. ktorý který je pravoplatně odsúdený za, za zabitie chodca ano. na prechode a pritom, pritom je vo vysoké štátnej funkci. A nevadí to. A nevadí to. Nikomu to nevadí. Vadí to nám, o obyčajným, bežným. Přesně tak, tak. Já myslím, no. tomu establishmentu to nevadí. Tak tak, ano. Tam tam to nevadí. Tak jak u vás, <coughs> u vás v Čechách, takéto věci nevadia, tak nevadí ani na Slovensku. Je to žád tak. Je to tak, ano. Díky moc. Na A díky za podporu. Naschle. Tak, to bylo první posluchač se Slovenska. Tak já vám další sms protože o, té, tady, o Tomáše Štefla už jsem hovořil, co bude v neděli. Znova to opakuji, námořní objevy a mořeplavci. A dám mu další sms -ku. Pěkný podvečer, pane Kapale, chci moc poděkovat za vaši práci, kterou děláte a jste velkou oporou v mém životě. Velké poděkování za hosty, jako pan Zadělák, Přichystal, Sonja Peková a tak dále. Prostě pecka. Díky, Michal z Brna. Děkuji, pane Michale. Já se domnívám, že se snažím vybírat opravdu kvalitní hosty a budu v tom i pokračovat, takže doufám, že se vám naše vysílání bude líbit i nadále. Tak tady dotaz. Zdravím, pane Kapale, chystám se v sobotu do Kamenných Žehrovic. Mohl bych si od vás koupit jednu knihu o sudy legionáře Marek od Pardubek. Ostatně PS si myslím, že z EU na to je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Pane Marku, já nemám peníze na to, abych vydal knížky, co jsem napsal v tisku. To je strašně drahý a musí si to platit každý, kdo to chce vydat knižně. My ji máme, my tu máme jenom v audioverzi, takže když, můžete se samozřejmě domluvit v Žehrovicích s Martinem, ale Stačí, když mu zavoláte Martinovi Dukátovi na telefon, který je uvedený u studia Kladno, tak on vám řekne, jakým způsobem postupovat, abyste knižku Osud legionáře v audio verzi získal na váš počítač. Pak to dělají lidi, taky mi říkali, že si to nahrávají na CDčka, to my neděláme, takže jedině takhle. V knižní podobě ta kniha není. Já jsem se ptala, kolik by za to chtěli a byly to takové peníze, které přesahovaly moje důchodovské, důchodcovské možnosti. Takže pouze takhle. Tak. Dobrý večer, pane Kapole. Takže zase ta osudová osmička. Protože 8. červen 23. Snad i bez nadsázky lze osnášit za návrat totality. Historie je jako kolotoč. Tentokrát se zastavil v roce 23. Politické procesy jsou asi zpět. Že se toho dožijeme, to by snad ani největšího pesimistu nenapadlo. Věkově se na tom podílí polistaporová generace. A to je na tom asi to nejsmutnější. Bída tohoto světa. Velká bída. Držte se, co půjde. Zdravím, Marian K., Severní Morava. Ano, pane Marianne, Ono to je v celku logické. Počátkem 90. let byly čtyři roky, a ty byly nejlepší, to byly čtyři roky svobody. Tam se totiž vyznačovalo všechno to, co jsme si my, co jsme bojovali proti milionovému režimu, co jsme si přáli, aby bylo u nás běžné, a co nám bylo zakazováno a za co jsme byli trestáni. Já jsem například byl trestán tím, že jsem byl vyhozen na hodinu z práce, ale, ale pak jsem jezdil tím, tím nákladákem a byl jsem tomu rád, protože za prvé jsem se dostal úplně do jiné sorty lidí, Poznal jsem myšlení lidí, se kterými jsem se dřív nesetkával a neměl šanci setkat. A za další to byla další příležitost, která se mi naskytla mimo to ježdění. Takže já jsem všechno, co jsem v životě dělal, tak jsem dělal rád. A ty čtyři první roky po tom 89. roce, tak ty byly, co se týče svobody člověka u nás, nejlepší. V 94. roce se začaly přituhovat, přitahovat šrouby, a já jsem to psal už tehdy ve svých článcích, že se začínají přitahovat šrouby. Ale že to dojde až takhle na krev, že to dojde, že nás budou trestat za akademické debaty, to mě ani ve snu nenapadlo. Opravdu. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu. Já teď pustím 4 hodinky písniček. Budu si dát trochu toho napít, protože já tady ve studiu nemám rád pití, aby mi to nespadlo ne, ne do techniky. A když tady jsou nějaký hostě a vyžadují pití, tak já se, já se úplně vždycky hrozím, aby to náhodou e, nezvrhli a nenateklo ne, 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 to do nějaké techniky. To by bylo, by bylo tragédie, Takže se jdu napít a ve čtvrt na devět se budu těšit na vaše telefonáty a budu pokračovat ve čtení sms -ek. Máme po přestávce a já jsem zase zpátky tady s vámi a pro vás. A bylo mi líto, že tak nádherná písnička Karla Gota Žít jsem ji nemohl dohrát celou, nechtěl jsem přetahovat, protože dotazuje moc. Ale teď o přestávce jsem hovořil s Martinem Dukátem právě o tom dotaze té knížky. Všechny, zatím všechny tři moje knížky jsou na webu Svobodného rádia. Tam si je můžete klidně objednat. Je tam jak osud legionáře, tak je tam i druhá knižka Ten klukovský svět. To je humorná knižka ze žážitku z dětství. A třetí knižka Betinka, to je taková knižečka o jedné velmi zajímavé jezevčí slečně nebo jezevčici. Zatím poslední knižka Kouzlovodních pár, tak ta tam ještě není, ta se musí zpracovat. Takže každý, kdo by chtěl, Některou z těch knížek, znova opakují osud legionáře Tenkulkovský svět a Betinka, tak stačí zajít na www.svobodnepotřitkoradio.com a tam je oddělení audioknihy, tam se doštete všechno, co potřebujete a po zaplacení samozřejmě to dostanete mailem, kde si to postáhnete a můžete si to i nahrát na CD. Takže to jsem měl za úkol vyřídit. Tak a teď jdem na vaše další dotazy. Jenom co se mi tu tady objeví. Dobrý večer, pane Kapal. Rasmussen, bývalý generální na NATO, nyní poradce Zelenského, aspoň je vidět, kdo tu válku vede. Kašpar a herec Volodymyr těžko řekl, že se utvoří koalice ochotných jít do kanonen futa na Ukrajinu proti Rusku. Samozřejmě by to měli být Poláci, my Slováci, pobalské státy. Já tomu říkám koalice obětovaných a anglosasové munici s a my zabíjet Rusy, kteří nám nic neudělali a nechat se zabíjet. Díky, váš věrný Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Ano, ona tady už hodně dlouho existuje vojenská doktrína Spojených států, kterou převzalo samozřejmě na to. Jmenuje se to Ocelová růže, Steel Rose, kde se počítá právě s tím, že je to už hrozně dlouho, je to hrozně staré, že v případě eventuálního vyprovokování střetu s Ruskou federací by se do první linie dostávali právě bývalé postsocialistické země, tedy většinou Slovani. Až na pobalské země to Slovani nejsou. Počítá se s námi, s Poláky, Slováky, pobalský státy, všechny cíl, Estonsko, Lotyšsko, Litva, potom jsou tam Bulhaři, Rumuni, Maďaři tam nejsou, oni tam původně byli, ale pak se vyškrtli. A tito, tito, mám takový dojem, že v té doktríně bylo, že Česká republika by tam měla poslat do první linie asi 70 tisíc vojáků, Slovensko 40 tisíc. Je to podle počtu obyvatel nejvíc Poláci. Já se jenom modlím, ač nejsem věřící, tak to je takové jenom vrčení. Tak za to, aby nic podobného nenastalo. A hrozně se toho bojím. A proto tak odsuzuju od samého začátku, to znamená od roku 2014, to, co se děje na Ukrajině. A je zajímavé, že 8 let svět nevěděl o zabíjení etnických Rusů v Donbasu a na, na té Doněcké a Luhanské republice osm let nikdo neprotestoval byli tam celých 8 let tam byli pozorovatelé OBSE a ty tam jasně hlásili že se tam střílí na obytné domy na školy na, na autobusové zastávky zkrátka na civilní cíle 8 let to světu nevadilo 8 let Rusko iniciovalo aby se to, ne, aby se to přestalo tam zabíjet ty lidi kvůli tomu byly Minsk 1, Minsk 2. A potom se Merklová přiznala, když přestala být kancelářkou, že ty Minské dovody jedničku i dvojku udělali jenom proto, aby oddálili ten střed Ukrajinců s Ruskem, aby měli Ukrajinci čas se vyzbrojit. Tak to řekla, řekla paní Merklová. Je to tragédie. Víte, já když jsem psal tu knížku o mém dědovi, osud legionáře, tak můj děda byl, v té knižce to popisuju. Můj děda byl odveden hned z počátku války a protože byl těsně po, po vojenské službě, tak byl během krátké doby vyslán s jedním z prvních transportů na východní frontu. A, a podle toho, co mi vyprávěl, tak pan Hašek, Jaroslav Hašek, moc dobře věděl náladu našich vojáků, jdoucích na tu východní frontu za první světové války, protože tu písničku, kterou dávali v tom filmu eh, Osud dobrého vojáka Švejka, v eh, červený šátečku kolem se toč, táhneme na Rusa, nevíme proč, tak tu můj děda opravdu říká, že tam zpívali protože já jsem ten film viděl jako kluk, takže jsem se ho ptal a on mi to potvrdil. Takže my jsme dneska v další v podobné situaci, kdy bychom měli jít válčit proti lidem, proti kterým nemáme vůbec nic. A druhá věc, pan Ježíš Suchý, když si napsal písničku Tulipán, já ji snad najdu a pustím ji na konci tohoto pořadu. Ona je krátká. Kde se zpívá, že když kvůli pánům se začnou lidi mezi sebou prát, kvůli pánům neprospívá to vůbec tulipánu. A nezlobte se, já mám kitky rád. Takže v takovéto přesné situaci právě se nyní nacházíme a já jenom doufám, že nedojde k tomu, abychom museli posílat naše kluky někam do války. Nikam. Tak další sms -ka. Zdravím všechny posluchače do Svobodného rádia a zvláště pana Kapala. Děkuju. Když tak poslouchám Svobodné rádio, zdá se mi, že se pomalu naplňuje proroctví Sibily, které říká, že české země budou zničeny a, Čechy a Čechu a Moravanů zbude jen málo. Jinak, co týká třetí světové války. Znám proroctví od Imlmaera, které říká, že ta velká válka, mi to se, že ta velká válka buď bude krátká, a jak se dají ruská vojska na pochod, tak brzo budou u Rýnu a poté nastane, nastane mír ve světě. Z Brna hlaví, zdravý Stanislav. Já teda na ty proroctví neznám. Abych se přiznal, tak já na ně moc nevěřím. Jo, na ta proroctví, protože oni jsou vždycky dělaná nebo napsaná tak, že se dají aplikovat na každou situaci, která vznikne. Ale já jsem jenom věřil, nevěřil. Znal proroctví Sibily, která říkala, že bude v Českou zemi nejhůř, až bude celá zem zadrátovaná. No a zadrátovaná už je. Máme dráty nad sebou, máme dráty pod sebou, máme dráty v domovech, máme dráty, kam se podíváme. A nic dobrého nám nehrozí. Mimochodem, teď ho představu, že jsem četl jednoho maila, kdy mi psala jedna paní, nebo mě nám napsala na diskuzi, tak jak se jí dotkla paní nějaká si zlámalová mladá to žena, která tvrdí, že je nepřípustné, aby lidé žili tak dlouho, že by pobírali třeba 25 let penzi důchod, že to je nemravné, že ti lidé by měli eh, dělat déle, aby ten průměrná doba důchodů byla maximálně 15-10-15 let. To je dáma, která si zřejmě, tam se psalo, že to je 30 letá ženská, já jsem to pořád neviděl, tak která se zřejmě uchytila u nějaké neziskovky a určitě nedělá žádnou záslužnou činnost nebo práci, která by přinášela hodnoty. Ona je důležitá každá práce, ale já si nesmírně vážím nesmírně si vážím všech lidí, kteří vytvářejí skutečné hmatatelné hodnoty. Jestliže tady lidi v automobilce pracují a vyrobí auto, do kterého si může člověk sednout, odjet z bodu A do bodu B, tak je to hodnota, na kterou si můžu šáhnout. Jestliže teď mám ruku na stole, který někdo vyrobil, tak to je hodnota, na kterou si taky můžu sáhnout a bez níž bych nemohl tady existovat. Ale když si vezmu různé tyhle ty neziskovky, tak bez jejich názoru, bez jejich pracovníků, vyžírek, bez těch by, bychom my všichni existovat mohli. Takže já netvrdím, že jenom manuální práce, výroba něčeho matatelného je důležitá. Oni jsou i důležité myšlenkové práce. Samozřejmě, jenomže v dnešní době, a to mě strašně mrzí, se právě ta práce, ta manuální práce, která vytváří ty hodnoty, tak se dehonestuje a namísto toho se propagují a prosazují různé tyhle ty pseudovědecké a pseudo-humanistické pseudo a já nevím, jaké ještě neziskovky názory. A když vidím, jaké jsou dneska, na humanitních ob, větvích nebo ob, humanitních univerzitách, jaké jsou obory, tak se mi otvírá kudla v kapse. Protože to jsou obory, které nic nepřinesou nikomu. Nikomu nic nepřinesou. A tady se pohrdavě kouká na člověka, který postaví zeď a z té zdi barák, umí udělat na tom krov, dát na to tašky, zavést elektřiku, a dneska se do těchto oborů nikdo nehlásí. Jak to bude, jestli to bude takhle pokračovat? Jak to bude za 20 let, si neumím představit. Vážení, už dneska je šílené těžké sehnat řemeslníka, který by byl za prvé poctivý, za druhý by nebyl vyžírka a za třetí by udělal tu práci dobře. A vůbec sehnat jakéhokoliv řemeslníka je neskutečně. My jsme schránili přes rok kominníka na tu povinnou, na tu kontrolu, jak se říká, musí dělat. Protože my jich tady na Kladensku hodně a všichni říkali, že já to mám do půl roku dopředu a tamhle. Všichni byli plní, byli jsme rádi, že jsme nakonec jednoho sehnali a navíc byl ještě ještě velmi slušný. Ale to též instalátor plynář, topenář, ale i ty zedníci, my když jsme tady něco ze zednické práce, no je to, je to unikum nikoho sehnat, protože se dneska nikomu nechce pracovat rukama. Není to dobré. Víte, já mám rád knížky a hodně jsem četl v životě. Když si jsem četl knížku 30 let na svatém severu, Někdy se taky ta knížka jmenuje Eskimo Velze. Napsal to novinář, brněnský novinář Valenta, podle vyprávění pana Velz, Velzla, který žil na severu, žil na oblasti těch sibirských ostrovů nebo, nebo v těch ostrovů na severním ledovém oceánu. A ten Velzl tam pronesl jednu větu. Já si to pamatuju, četl jsem to, je to už asi 60 let. Možná 65 let a pamatuju si to. On řekl: Dejme tomu, že někdo pracuje rukama, umí to a má se dobře. Druhý pracuje hlavou. To, co neumí ten první, a má se o něco lépe. Ale nejlí, nejlépe by se měli mít ti, kdo pracují jak rukama, tak hlavou. Tohoto bychom se měli držet. Co tím chci říct? Protože i při té manuální práci, když ten řemesník umí přemýšlet nad tou svou práci, nedělá to automaticky, poctivě, tak je to radost se na takového člověka dívat. No, a tady co ke dobrná do Brna Stanislavovi. Já jsem viděl kdysi fotku, no, kdysi není to tak dlouho, někdy na internetu, z německého Berlína, když tam nakládali ty tanky, tak tam někdo napsal na zeď: Rusové přijďte zase zpátky. Jo? Takže já se ne nedomnívám, že Rusko dneska je tak silné, je jsou to keci, co nás tady krmí, že, by, že se Rusko musí porazit, protože jinak sežere Evropu. Já si myslím, že Rusko nemá vůbec žádné ambice dobíjet Evropu ani celou Ukrajinu protože co by s ní dělalo, když je to rozkradená, skorumpovaná země. Ta, ta, válka je nešťastná, neměla být. Tak jdeme, jdeme na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale, jsme rádi, že vysíláte dál a my se snažíme vás podporovat, i vy, i ty, co si to, co si to zaslouží. Hezký večer vám, paní Soně a celému rádiu přeje Jana frčková z Děkuji, paní Jeničko. Držím Soně Zikmundový veli, velice palečky protože si splnila velký sen a byla se podívat se svojí sestrou, která k tomu teda v podstatě přemluvila. Ta sestra žije strašně dlouho v Itálii. No a tady přemluvila, aby, aby s ní jela na dovolenou, na dovolenou, na Tenerife. A dneska se má v noci vracet, tak já se jenom si moc přeju, aby ten, to cvičení letecké to nenarušilo a abych okolo 11 hodin večer, kdy mají přilítnout, mohl pro ní v klidu a, a, a v pořádku přilítla a já pro ní mohu zajet na ruzení. Jinak mimochodem, já jsem právě už před... No, ono, už je to moc let jsem na Tenerife byl, protože jsem tam měl kamaráda a to jsem byl ještě podstatně mladší a ten mě zajistil a vytáhl mě nahoru na tu Picodel Teide. Ona tam jezdí kousek vejš, tam je zdi lanovka, tam jak je ta konec té lanovky, tak otamtud, tam je horská taková chatička a tam tam když se zaplatíte průvodce, horolezce a projdete nějakým školením krátkým, tak vás ti horolezci, ti průvodci vemou na vrchol, tak mi se to podařilo, že jsem tam vylez, ale zpátky, kdyby nebylo těch horolezců a toho mého kamaráda, tak bych se asi nedostal, protože jsem, že jsem totálně odpadl. Tam nahoře, to je téměř 4000 metrů, je málo kyslíku a já už jsem byl taky starší, no a ta fyzická kondice nebyla taková, jako by měla být, takže jsem byl rád, že jsem to přežil. No a takže jsem zvědav na to, co bude Sonja hlíčit. Tak tady máme teďka telefonát, ukazuje se mi z Ontária, tak dobrý večer. Slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Tady je Miloš Ostrčelík z Otavy, z Kanady. Ano, ano, z Kanady. No, já jsem ono chtěl vás všechny pozdravit. Já vás sleduju už asi pět roků. Všechny pořady, studio Berlin, studio Itálie a Michal Špatoš a tak dále. Moc mě to zajímá prostě. Já se cítím, i když žiju 35 let v Kanadě, ale v Otavě, ale Cítím se jako vlastenec a rád bych se nějakým způsobem zapojil. Dvě věci jenom, na rychlost bych se vás chtěl zeptat. Každý měsíc vám posílám 30 dolarů, já nevím, jaký je kurz, to vychází možná na 1500 korun českých, já nevím přesně. No, chodí, já to, ano, ano, děkuji je to, je to přes, moc. Je to přes e-mail, jestli to se nějakým způsobem dostávám, mě to ukazuje, že to, že to dostáváte. Ano, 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 dostávám, děkuji moc. Ano, a moje um, druhá otázka je, dneska by mělo nebo mělo začínat to um, nějaké volenské cvičení v té Evropě, ty, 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 ty lety, ty ano. Ty, ano to, my, nevím, jestli víte nějaké informace na to ne, téma, jestli něco začalo, nebo něco se děje? Dneska to mělo začít, A zač, zatím jsem žádné konkrétní informace o tom, co se dělo, ne, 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 nečetl nikde. Ale dneska to mělo začít, a taky dneska byly některé lety odkloněny, aby, aby tam ty vojenská letadla mohla lítat, protože oni budou lítat, jak jsem se dozvěděl, tak oni mají lítat ve několika výškových hladinách a mají protinat ty pravidelné lety, ano. protože mají lítat až do výšky 15 000 metrů, ale zase z některé těsně nad zemí. Takže to je ode dneška nicméně jsem v našem tisku zatím ještě žádné podrobnosti nečetl. Jestli se někde objeví, nevím. Aha, aha. Myslíte si, že z toho něco bude? Nebo já mám z toho veliké obavy právě. Já taky, já taky. Já taky. No no, nevadí, já budu sledovat další pořady, budu sledovat, eh, taky sleduju toho Ladislava Vrábela a Michal Svatoře, všechny ostatní, které koho, koho můžu, můžu. <laughs> mm -hmm. i Slováky sledují. Uh, jenom jsem uh, chtěl narychlo ještě uh, pozdravit uh, celou tu rodinu toho svobodného rády a všechny těch uh, uh, pravidelně volajících uh, českých vlastenců. Uh, uh, jsou také jak mírek, abych, <laughs> abych to řekl. <laughs> ano. No a nebudu vás, nebudu vás dále zdržovat a, a budu dále poslouchat. Děkuju a mějte se moc hezky v Otavě. No, no dobře, nashledanou. Nashledanou. Tak a já, jdu, já jdu dál. To bylo příjemné, že nám zavolal pán až z provincie Ontario, tedy z Otavy. A jenom pro vaši informaci, chodí mi tady maily od našich posluchačů pravidelně a musím poděkovat panu Antoninu Vávrovi do Belmern. Pane Vávro, já čtu vaše maily, protože jsou velice zajímavé. Tu a tam, když mám čas, odepíšu. Takže vám chci, pane Vávro, do Melbourne hodně poděkovat za to, že mě informujete o tom, co se děje v Austrálii. Víte, já jsem si až do roku 2000 myslel, že Austrálie by mohla být země zaslíbená. Já jsem tam byl a moc se mi tam líbilo. Jenomže to, co se teď děje v Austrálii, tak je mi líto všech, kteří tam žijí, protože to, co tam vyváděli za covidu a to, co tam vyvádějí teď, to bylo mnohem a mnohem horší, aspoň podle toho, co psal pan Vávra z Melbourne, že než tady u nás v Evropě. Takže to je ten pozdrav do, do, do Austrálie a do dál. He, dobrý povrčer, pane Kapal ale můžu poprosit všechny příznivce a posluchače Svobodného rádia o finanční přispění na další odvol, odvolání u soudu. Já zítra něco korunek posílám. Hodně odvahy přeje Michal 62. Pane Michale, vy jste jeden z našich věrných posluchačů a děkuji vám moc. Ono opravdu to není nic laciného a já jsem přesvědčen o tom, že ta drahota je tady schválně u těch odvolacích soudů, proto aby to od, ty lidi, aby to odradilo právě finančně a aby neotravovali a i s nespravedlivým a nezákonným rozsudkem se spokojili a trpěli. Takže děkuji moc. Jdeme dál. Jenom co se mi to... Dobrý večer, pane kapele. Připadám si jako v blbém snu. Válku může chtít ten šílenec. Bohužel jich je plná strakovka, Senát, Evropská unie i USA. Kež přijde den, kdy na lavici obžalovaných stanou oni. Vláda škodící svému lidu tam nemá co dělat. Říkám dávno, že takzvané sňatky pro všechny budou chtít úchylové všeho druhu. Přeji vám panu Skálovi i Šifrinovi hodně štěstí a spravedlnost. Blanka T. z Brna PS asi se ožením se svou kočkou, ať jsem in. No já si myslím, že byste se měla vdát, ne? <laughs> to, by to, bylo, to by bylo ještě víc in, kdyby se vzala ženská s, s kočkou. Takže je to, opravdu, je to opravdu strašný a díky za přání já jsem ve spojení s, s oběma dalšími odsouzenými No a hned na místě, když jsme vyšli z toho soudu, tak jsme se se svými právníky dohodli, že se dovolávat určitě budeme. Teď je mu telefonát. Dobrý večer. Halo, halo, slyšíme se? Neslyšíme se. Vypadlo to. Takže prosím o zavolání znova, protože to nějak vypadlo, mi to zaškrtlo. A... Tak zavím, pane Kapalé, dnes na CNN řekl Balšínek, že schodech rozpočtu může být až 700 miliard tak teď ten telefon, vemu ho znova, tak teď se to podařilo. Dobrý večer. Halo. No, poslouchejte, slyšíte mě, neposlouchejte mě v rádiu, ale v telefonu. No, slyším. Dobrý den, pane Kapale. Dobrý večer. Dravím tady poslouchat Čirka. Já bych se chtěl zeptat, nevím, jestli jste to slyšel, nebo zaznamenal, teďka jsem čet na parlamentních listech, že že SPD nebo některý poslanci, včetně to já, že hlasovali pro vyznamenání uh, Pidharta, nějaký soudkyně Šimáčkový a ještě nějakých dalších nevím. takových. Nevím, nevím, ale 20. tady to mi je bude, tak se můžeme na to zeptat. Mm. Nevím, já jsem to no, nečetl. já taky nevím, no, tak jsem, <laughs> tak jsem o tom něco nevíte třeba, no. Nevím, já nejsem s ním v každodenním styku a právě my jsme mm. se domluvili na pořadu 20. Mm. června, takže, když si to budete pamatovat a zavoláte přímo do pořadu, tak on vám to určitě rád vysvětlí. No, bylo mi to takový, takový divný, no, bylo to, od paní Bobošíkový. <hýk> nevím o tom, nevím o tom, já paní Bobošíkovou, bych se vám přiznal, neposlouchám. Uh, protože já jí nevěřím. No, ono to bylo, no jasně, no ale ono to bylo otištěné. Já jsem to četl na parlamentních listech, ono to bylo převzatý, takže. Jo, parlamentní listy nečtu. Od, mm. určitého, od určitého času parlamentní lidi, lidi, listy nečtu, protože si to koupil teďka další miliardář a ten miliardář potřebuje být uh, být sice jakoby trochu kritický, ale ne moc, mm -hmm. aby mu nedělali, nedělali páni mocní problémy. Takže parlamentní listy se nám stávají takovým, aspoň já to tak cviděl, tak se stávají takovým jakoby malinkým mainstreamem, takže jsem je přestal číst. Dříve jsem je četl velmi hodně, velmi, velmi často a byly výborné, jenomže to už je dávno pryč. Mm, dobře, no tak tak uvidíme, tak až tam toho 19. 20. 20. jste říkal, mm, většinou ono to je takový, že tam je takových telefonátů, že se tam třeba člověk nedovolá, tak kdybyste na to vzpomněl, tak zeptejte musíte, se ho na to. Musíte to napsat den předem na sms já si to poznamenám tady do poznámek a já se na to zeptám. Mm. Jo? Dobře, tak jo, tak jo, děkuji. děkuju. mějte mm -mm, se. Mějte se, naschledanou. na naschledanou. No. no, že by vy, nebo hlasovali pro Pittsburgh, to teda. Tak já se vrátím k té SMS-e. pane Kapole, dnes na CNN řekl Balšínek, že v schodech rozpočtu může být až 700 miliard. Tato zločinecká vláda musí skončit. Bohužel lidi spí, píše Tonda z Vysočiny. Ano. Lidi ještě mají peníze. Já teď jsem se chodil nakupovat ten týden. Protože jsme byli odsouzeni nebo odsouzení k tomu, že jsme se museli sami o sebe postarat s Martinem, tak jsem si všiml dvou věcí. Za prvé, že lidé, staří jako já, to znamená důchodci, mají ve vozících minimum věcí. Lidi kolem 40-50 mají ty vozejky plný. To znamená, že ti ekonomicky aktivní se mají ještě dobře. A ti lidé se nevzbudí. A ti, když se se bavil s těmi staršími, s těmi seniory, důchodci, co chtějí proti té... Všichni nadávali na drahotu, co proti tomu chtějí dělat. Všichni, já jsem se bavil asi se třemi, čtyřmi. Co my můžeme dělat? S námi se už nikdo nebaví. Ale víte, koho volili? No přece pana generála. Vždyť on je to tak pěkný chlap, říkala ta paní jedna já jsem mi říkal, vidíte, to jste mohla dělat. Nevolit je. Takže lidi ještě spí a já se obávám, že budou spát tak dlouho, až se zbudí nějaká velká rána a pak už bude pozdě. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane kapale. Ježíš, ta se přepsala asi. No, paní Zlámalová je z Echa. E, taky prosazuje, aby lidé byli vyhozeni z práce na hodinu než u, bez udání důvodu, píše Alena z H zase Králové. Pani Aleno, tato pani by si měla jednou v životě oskusit nebo zakusit na vlastní kůži, co to je být na hodinu vyhozen. Jestli to stalo, je to už strašně dávno a někdy se mi dodnes o té strašné věci zdá. Dodnes a bylo to v 77. roce, tak si spočítejte, jak je to dlouho. Když přijdete do práce, nic jste neprovedl. Koukají na vás všichni krz protože všichni to věděli, akorát jí, akorát ten, který ho se to týká, to neví. Zavolá si vás šéf, ani nezvedne oči od nějakých papírů a od kafe a řekne, do hodiny budeš mít prázdný stůl a vypadneš do hodiny. Je to strašné, já bych to té zlámalové přál, to jednou zažít. Opravdu bych ji to přál. Aby viděla, o čem mluví. Takže paní Aleno, máte pravdu, ti lidé o životě vůbec nic nevědí. Snad já už se toho asi nedožiju. Ale věřím, že ti mladí nebo mladší se jednou dožijou, kdy se svět vrátí do normálních kolejí kdy svět bude zase světem pro život a nebude světem proti životu, proti lidem. A všechny tyto malové a podobní, tak všechni, všichni, všichni tyto lidé by měli stát před soudem. Ale nejenom před světským soudem, ale i před soudem lidským, před soudem svědomí. Protože oni snad věří těm lžím, které říkají. Nejsou to lidé, kteří by oplývali svědomí. Takže já věřím, že jednou to přijde. Ale já už to nezažiju. Další sms dneska... Dobrý večer, pane kapale. Tahle válka, a nejen tahle válka, neměla být. Bohužel nenažranci, co nemají pořád dost, si myslí něco jiného. Zapletalová. Paní Zapletalová, tahle válka musela být. Tahle válka byla připravovaná 30 let. Možná díl. To vám řeknu proč. Spojené státy každých půl roku musí žádat, nebo ten, ten deep State, nebo ta, ta administrativa bajnová a vlády, musí žádat každý rok jejich parlament, aby navýšil další a další půjčky, aby neskrachoval stát, aby neskrachovala státní ekonomika nebo finance. Musí to stát navýšené. Je to naposledy to bylo minulý měsíc, když. Pokud by to neudělali, tak do tří dnů by nastal státní krach, podobný jako zažili v Argentíně. V té Argentíně byl dvakrát za sebou a bylo to strašné. Umírali tam lidé, důchodci a lidé, třeba matky s dětma, umírali hlady, protože nedostávali vůbec žádné dávky, na které měli nárok a měli na ně právo. Zkrátka nebylo z čeho. A tím, že si neustále zadlužují, tak se tam samozřejmě rozšiřuje, rozšiřuje špatná nálada. Navíc tam začínají být opět názorové rozdíly mezi představiteli severu a jihu. Dokonce se hovořilo, četl jsem to někde na americkém webu, tam nějaký politolog říkal, že politická situace v současných Spojených státech je velice podobná politické situaci před vypuknutím občanské, válce, občanské války v tom roce 1864, nebo jestli to ten, ten, měl na mysli 1863, to znamená naprosté rozdělení. Protože jak se tady traduje, že to byla válka proti otroctví. Na jedné straně sever byl proti, jich pro, tak to byl zástupný problém, protože málo kdo ví, že Abraham Lincoln měl taky otroky, a že měl otroky George Washington, že měl otroky i generál generál, který to, já nevím, jak mi vypadlo jméno, oni měli taky otroky. Tam se jednalo o to, o vládnutí ekonomiky a o to, že jižanské státy, ta konfederace, se chtěla napojit na obchod s zahraničím, s Velkou Británií, s Francií a s Evropou, z čehož by neměl průmyslovější sever vůbec nic. A protože jich byl zemědělský a živil sever, no tak by začal obchodovat za výhodnější ceny s tou Evropou a než neposílal by to zboží na sever. To byl pravý důvod. Zase to byl obchod peníze. Ale aby to bylo vznosné téma, tak se hovořilo o otroctví. A ještě jedna poznámka. Největší problémy, a proto vzniknul Klan, bylo po zrušení otroctví s těmi, s těmi obývalými otroky, protože ti většinou utíkali na sever do, do práce, za prací, do, do fabrik, kde prosím vás dostávali takovou mzdu, že se za to žilo hůř, mnohem hůře, než když byli v tom jižním otroctví. Tam měli větší komfort než to, jak byli placení. No a tak se stávalo, že se tam dělali hordy těchto bývalých otroků, kteří byli hladoví, hladovější než když byli otroky. A začali tam dělat neplechu. Vraceli se na jich, kde to znali a tam dělali taky neplechu, protože na tom severu to neznali. Proto vzniknul kukulický plán, který potom byl později zakázán. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, vážný pane Kapale, tady Pepa ze severu. Jo, jo, musím jo, z náhradního Musím z náhradního zdroje, protože nějak mě úplně vyplynul na dnešní pořad. Jo, jo, jo nějak kartu, vůbec mi to nejde z toho druhého. Uh, 17. se uvidíme. Uh, o soudu ani, jak jsme říkali hned na začátku, přesně tak. Tak, jak jsme říkali i v roce 2014, co se dělo na Oděse. Uh, všechno nám bylo zamítnuto a bojujeme dál. Bojujeme dál. Nemá vůbec uh, smysl tyhle ty věci jakoby dávat nějak moc k srdíčku. Musíme bojovat, nemůžeme nad tím jenom kroutit hlavou, ale musíme už konečně začít bojovat. Dobře. Za český a slovenský národ. Si myslím já, protože já jsem se teda, pane kapale, vážený pane kapale, zdravím posluchače, zdravím uh, všechny podporovatele a svobodného rádia a Rodiny Svobodného rádia, protože těch srazů přeci bylo hodně. Pane Kapele, je toho moc, co si budeme povídat, takže řekneme um, si to až v sobotu. V sobotu. Ano, přesně <laughs> tak. Jinak, vážení přátelé, znova opakuji. V sobotu, tuto sobotu 17., tedy za pět dní. V Kamenných Žehrovicích, ulice 1. máje, restaurace Dělnický dům je opět setkání rodiny a příznivců Svobodného rádia. Kapacita je 300 míst, je tam hned restaurace. My ještě, jakmile se Sonja vrátí, tak tam zajedeme a upozorníme, aby si připravili víc porcí jídla protože tam určitě se během toho odpoledne a toho e, bude někdo chtít najíst. A yes, budeme rádi, když tam, když tam přijedete, abychom si s vámi popovídali. E, přislíbilo mi účast velmi mnoho našich hostů. Takže tam budete moci vidět naše hosty naživo a budete si s nimi moci popovídat. Mimochodem, jako na každým srazu mimochodem, jako na každém srazu. Jenom porádio. měl problémy Tomi Okamura, ale udělal si to tak, takže mi volal, a říkal, abych oznámil, že na 13. hodinu určitě přijede Tomio Okamura. Na 13. hodinu, mm -hmm. ale protože má. Potom další nějaké, nějaký meeting, takže se tam zdrží asi tak hodinku, hodinku a půl a bude muset odjet. Takže ti, kdo přijedou později, tak budou mít smůlu, budou tam sice jiní hosté, ale Tomio tam bude zhruba od 13 hodin do půl třetí. Tak, to jsem. Děkuji ještě, že jste super. mi to připomněl. Abych a ne... budou, budou tam mnoho bojovníků, tam bude mnoho ano, bojovníků. Ano, ano. A... Tak pepo, a. Pepo, musíme končit, aby se všechno... Děkuju moc. Všakám, ano, se. ano. Díky, na v, v sobotu. Tak já chci vzít co nejvíc z těch sms tady ještě, ale ono už to... toho po co si nevíde. Bohužel SPD podpořilo návrh na vyznamenání sestry Mašínu, Tonda z Vysočiny. To mi ani pane Tondo neříkejte. To mi neříkejte. Já to teda nevím, ale to se na to budu ptát. To se na to budu ptát a nebudu čekat na toho 20. ale hned zítra eh, budu volat mm, SPD a budu se na to ptát, protože to by mě strašně zklamali. Bratři Mašinové byli zprostí vrazy. Já jsem viděl barevné fotografie z těch Čelakovic, když tam toho, toho mladého policajta podřízli omámeného chloroformem jejich sestra to podporovala. No to mi ani neříkejte. Každopádně, každopádně si to opravdu hned zítra budu ověřovat, budu jim volat. A budete na to jet, jestli to pravda je, takže to toho 20. Tomiovi řeknu pěkně od plic. Aby podpořili vyznamenání brzestry, brz sestry, bratří, mašinu, tak to už je přes čáru jako hrom. Jenomže vidím, co mi na to řeknou. Tak vážení přátelé, ještě jednou musím připomenout, protože to je velmi důležité. Děkuji všem a celé Svobodné rádio, protože se odvolávám nejenom já, jako fyzická osoba, který jsem byl odsouzen, ale i jako Svobodné rádio, které bylo také odsouzeno. Odsouzeno k tomu, že 90 dnů musí vyvěsit ten rozsudek, a my s tím taky nesouhlasíme jako spolek. Takže děkuji všem, kteří jste, nám, kteří jste nám přispěli. A například dneska přijel osobně jeden náš příznivec, a já ho nebudu jmenovat, protože si to nepřeje, a přinese nám nějaké peníze právě na advokáty. Takže děkuji všem, děkuji i pánovi, který nám dal peníze přímo přímo u soudu. Bylo to moc, moc krásné, byl jsem tam docela, docela překvapen, takže taky děkuji a děkuji všem, kteří nás podporujete, protože opravdu chceme to dotáhnout, pokud na to budeme mít prostředky, co nejdál. Zkrátka se nechceme nechat zatlačit do kouta a nechceme se vzdát. Já se nemám ve zvyku vzdávat a jsem rád, že jsme jak s Josefem Skálou, tak Jiřím Václavíkem zajedno, že se nevzdáme a budeme pokračovat v tom boji dál. Vážení přátelé, to je ode mne všechno. Já se s vámi loučím. No a protože zítra tady bude Ježíš, a teď mi to vypadlo, kdo tady bude, no je to napsané v programu, ale každopádně si teď pustíme velmi krásnou písničku od, od Urlichů, modlitbu, protože já si taky teďka často říkám spolu s tím textem, a ono je to původně nějaké arabské přísloví, nebo arabské řečení. Taky si říkám, ať mám moudrost rozhodnout, Sám v sobě, co je důležité a co důležité není. Co mám a co nemám dělat. Dobrou noc.